a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, učivě dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer. Děkuji. Jsem si odkašlal, hned jsem si uvědomil dneska, když si někdo odkašle, jak se celý okolí zděsí. Včetně mě, ale já sleduju s ohromnou jaksi pozornostní vášní to dění v britské královské rodině s Harrym a s Williamem, protože Harry odešel od královské rodiny a teď, když se měl vrátit domů, tak požádal o královskou ochranu a oni mu řekli, že to nejde a on řekl, že si to zaplatí. A oni mu vysvětlili, že to se nepronajímá jaksi služba královské ochrany. A William to je ještě horší, ten jaksi má tu aféru sexuální a možná zneužití a tak dále. Ale já to sleduju s takovým určitým, musím se přiznat, je to trošku nelichotivý uči mě, ale tak to chodí. Mě trošku uspokojuje, že i v té královské rodině mají problémy s dětma. A do toho jsem koukal, že ten William dokonce, nebo to není William, to je ten druhý, ne? Já spletu každý jméno. Co? Andrew, no. Já jsem takhle blbej. Máme, no. Jsou asi problémy se starýma tohle, ale Andrew, no. Teď jsem se dočet, že měl asi 62 medvídků, který chce mít pořád stejně složený, takže taky pěkný. No a na druhou stranu se osvěžuju ještě daleko větší hrůzou. To jsem si řekl, že to vám tady přečtu. Byste viděli, protože se chystá možnost, že by se dělal další Harry Potter, ale že už by se dělal moderně podle těch požadavků těch woke, těch probuzených. Oni se tak sami nazývají, jestli je někdo považuje za probuzený, já určitě ne. Ale chtějí dělat Harryho Pottera tak, aby už to bylo opravdu splňující všechna ta moderní kritéria. Takže mají takový castingový poznámky k některým důležitým rolím. Takže abyste věděli, Harry, ten, co bude hrát Harryho Pottera, by měl být herec, který je asijského, černého, afrického původu, etnicky nejednoznačný, multirasový a za domorodé národy pro toho Harryho lze považovat latinskoamerický, hispánský, blízkovýchodní, jihoazijský, indický, jihovýchodní asijský nebo tichomořský ostrovan. Čili mě to nenabídnou. A důležitá věc je Harryho matku, by producenti chtěli, aby byla genderově nekonformní, nebinární transžena. Začínám se na to moc těšit.